Na konci listopadu začalo v Litomyšli osazování unikátní lávky přes řeku Loučnou v rámci projektu obnovy nábřeží v oblasti u Smetanova domu. Dlouho odsouvaná část projektu začala osazením dvou pásů z břehu na břeh. Osazení té lávky se zdrželo, co se muselo řešit? Tak řešilo se technický problém se zakládáním té lávky, kdy se ukázalo, že to navržené vlastně založení lávky se nedá úplně přesně zrealizovat, protože bylo trošku jiné podloží, takže se kvůli tomu hledala nová technologie, která se potom tady udělala a to způsobilo to zdržení, čili je to daný, řekl, jakoby přírodou, protože do té země nikdo nevidí. Lávka není zavěšená ze shora, jak bývá obvykle, ale je navržena jako visutá na ocelových pásech. Má téměř 25 metrů na délku a široká je zhruba 110 cm. Po natažení pásů přišla na řadu instalace k sobě sešroubovaných ocelových lamel, tvořících samotnou lávku. Vše z pozinkované oceli. 8 tun váží lávka a unese třeba třídu školní? Samozřejmě je to počítáno tak, aby to bezpečně uneslo to, že se na to nahrne na každý metr asi 100-kilový chlap a ještě si vezme na ramena jednoho 100-kilového chlapa, takže po celé té délce, takže to úplně bohatě unese. A i když se budou snažit tu lávku rozkmitat, tak se jim to nepodaří, protože ta je dimenzovaná dynamicky na to, aby tohle zatížení přinesla. S ohledem na počasí je lávka asi poslední letošní instalací na nábřeží Loučné. Zbývající práce budou dokončeny na jaře roku 2017. Projekt dotovaný až 25 miliony korun z nadace proměny Karla Komárka má hlubší myšlenku. Ani lávka přes řeku není na tomto místě náhodou. Hraje v celkové koncepci nezaměnitelnou roli. Ta lávka má svůj význam městský nebo urbanistický, jak bychom řekli my architekti. A to sice propojuje pěší trasu, která vede od zámku přes náměstí a pokračuje potom touhle stranou dozadu přes park směrem k Masarykovým školám. A tady ještě vznikne vyrovnávací schodiště mezi chodníkem a tady touhle plochou před Smetanovým domem a potom se dál může pokračovat tím schodištěm nahoru. Čili je to jedna ze snah, jak propojit pěší trasy v rámci města a na druhé straně se střetává s takovou cestou, která vede podél vody, což je zase druhá návaznost nábřeží, které propojuje ty dvě části, které doteď vlastně byly přerušené tím hřištěm zadrátovaným. Smyslem té lávky, a to bylo už i v zadání architektonické soutěže, bylo vytvořit propojení pro pěší přes vlastně v ose ulice přes řeku Loučnou. Zároveň ta lávka má ještě další funkci, a to funkci takového spíš zábavnou, řekl bych. A proto jsme ji navrhli tak, jak jsme ji navrhli, aby to, protože těch mostů, hnedka vedle máme most před Smetanovým domem, který je pevný, stabilní, umožňuje průjezd automobilů, kol, tak tuhle tu lávku jsme brali i jako nějakýsi adrenalinové dobrodružství, kdy se mírně houpe, to si určitě lidé mohou vyzkoušet za ne dlouho a je to vlastně tam jako zajímavé. Takovým dalším trošku smyslem je přivést lidi do toho pásu přírodních břehů řeky Loučné, které považujeme za velice pěkný krajinný prvek ve městě a do kterého jsme v rámci toho projektu chtěli zasahovat jenom minimálně, proto je ta lávka navržená jako ocelová, hodně subtilní, i s možností průhledu, podobně jako vyhlídka, která je nad vodárnou. A to v podstatě vedlo k tomu, že jsme zvolili takovouhle konstrukci, aby ta lávka co nejméně zasahovala do přírody. Lávka je tedy už skoro hotová, zbývá vyplnit zábradlí.
Stavebním vývojem prošla během uplynulých měsíců také další část projektu, objekt víceúčelového pavilonu u Smetanova domu. Zde a na zpevněné ploše před pavilonem se v budoucnu budou opět odehrávat nejrůznější společenské a kulturní události. Hlavní konstrukce pavilonu už je postavená. Ten pavilon se skládá ze tří polí. Dvě z těchto polí budou zastřešená dřevěným trámovým stropem. A tato plocha zastřešená bude sloužit právě k jednak umístění třeba orchestru, při pořádání koncertů může tady být i divadlo, popřípadně třeba svatby. Podia, která tady se stavila, tak vždycky byly trošku bokem, poněvadž to původní podium nebo ta vyvýšená plošina velikostně nestačila, takže proto to řešení spočívalo v tom vlastně prohloubit to. Na druhou stranu v rámci respektu k zeleně, k těm vzrostlým stromům jsme to nemohli rozšířit úplně celý, proto je to takové jako zvláštní řešení na první pohled, protože tam zůstala ta olše a nahoře ten druhý strom, tak kvůli tomu je tam takový ten vyrovnávací svah, takže a i kvůli tomu zůstalo jedno to pole prázdné. Kromě dokončení obnovy nábřeží a parku u Smetanova domu bude na jaře příštího roku pokračovat také rekonstrukce související ulice Vodní Valy v úseku od splavu až k náměstí Komenského. Tuto důkladnou rekonstrukci už ovšem Litomyšl hradí výhradně ze svého rozpočtu. Původně se měla odehrát někdy v nedaleké budoucnosti, nakonec ale městská rada navrhla provést rekonstrukci i předláždění už nyní, takže se všechny práce na nábřeží Loučné i na Vodních Valech dokončí současně. Co se týče nábřeží, tak tam už chybí osadit poslední herní prvek, což je zvukovod, a dodělat část zpevněné plochy a osadit dřevěné prvky, paluby na posezení, na jako odpočinek, ale jinak je to víceméně už hotovo. I byly vysazeny vegetační úpravy, trávníky, takže právě aby se přes zimu mohly ujmout a na jaře to doufám všechno krásně vykvete a zazelená se. Přesně tak, zbývá uklidit, dokončit ty sadové úpravy a počkat, až přidodá trošku s tím zakouzlí, aby to na jaře potom vypadalo pěkně všechno. Takže podle aktuálního stavu, kdy si myslíte, že by se mohla ta rekonstrukce prohlásit za definitivně hotovou? Kdy? Tak plán je začátek května, se plánuje slavnostní otevření, takže do té doby to doufám stihneme.